Dobrý den, já jsem Vladislav Petrášek a vyučuji hru na kytaru na Lidové konzervatoři v Ostravě. Vítám všechny hudebníky a zdravím učitele, jejich žáky, všechny kytaristy a chci vám teď představit ten, řekl bych, už koncertní nástroj, nejvyšší v řadě výrobce Cremona Bulgaria. Jedná se o kytaru Solea SAC, jak C napovídá, je přední deska cedrová. A je to nástroj, který už je plnohodnotným koncertním nástrojem. Má zadní desku a boční desky z palisandru, krk je z mahagonu, hmatník a kobylka jsou z ebenu. Velice kvalitní mechanika je opatřena leštěnými ebenovými kolíčky a má Solea charakteristické zdobení, tak jak mají koncertní nástroje na hlavici. Co se týče laku, tak jako všechny kytary Solea je samozřejmostí, že mají krásný lesklý lak, který poskytuje dokonalou ochranu nástroje před opotřebením nebo jinými vnějšími vlivy. Všechny produkty Cremona Bulgaria můžete objednávat u svých prodejců. Těšilo mne a naschledanou.